Tak ahoj lidi, já jsem Petr Žalout a můžete mě znát pod přezdívkou CzechCloud. Dostal jsem na testování novou Galaxy A70, na kterém se potom zahraju Hearthstone. Je to telefon, který se mi strašně líbí na gaming, a to kvůli třem věcem, které mi přišly strašně sympatický. První tak je asi na snadě, má hrozně velký display, což na gaming je jako základ. Druhá věc, která mi přišla strašně sympatická, tak je to, že ten telefon je hrozně lehoučký. Na to, jak má velký displej, tak neváží skoro nic. A pokud na něm budete hrát dlouho, tak vás nebudou bolet ruce. No a třetí, co je skvělý, tak jsou živý barvy. Mně se líbí to, že fakt bílá je bílá, černá je černá. Prostě obecně všechno, co vidím, tak je takový, jaký má být. Pokud náhodou nevíte, co je to Hearthstone, tak je to vlastně nejpopulárnější online karetní hra, kdy asi můžete se to třeba vybavit z jiných karetních her, jako je třeba Magic the Gathering, který jste možná někdy si kdysi dávno zahráli proti kamarádům s klasickýma papírovými kartama. A vlastně je to velice podobný. Vy se ujmete jednou hrdiny, máte nějaký svůj vlastní postavený balíček karet, kde jsou různý potvory, různý kouzla, různý zbraně. No a se svýma kartama se prostě snažíte porazit vašeho protivníka, což znamená snížit mu životy na nulu. Takže, pojďme se kouknout na to, jak Hearthstone vypadá na tom telefonu. Já doporučuji vybrat si telefon, který má veliký displej, což tady ta 70 má, abyste viděli úplně všechno a bylo to pro vás takový komfortní. A jak se teda ta hra hraje, tak bude celkem snadno pochopitelný, když začnete, protože vás hra provede takovým opravdu hodně obsáhlým tutoriálem, kde zjistíte veškeré ty nuance a tak dále. A protože já už v kolekci mám postavených těch balíčků hrozně moc, nebo než abych vás tady právě probíral všema těma složitýma nebo polosložitýma balíkama, tak vezmeme nějaký úplně jednoduchý, který mi tady postaví sama hra. Tak, ještě než se tady do toho vrhnu, tak bych vám tady možná mohl ukázat vlastně toho klienta jako takovýho. Vidíte, že jsou tady nějaký questy. Tím, jak plníte questy, tak získáváte herní měnu, za kterou se můžete kupovat ty balíčky s kartama a vlastně postupně se dostavovat vaše balíky. A právě v kolekci máte ty balíky, se kterými potom můžete hrát. Takže pokud jste úplně noví hráči, tak doporučuji ne úplně hnedka zapínat play mode, protože tam budete potkávat lidi, kteří třeba hantějí lepší rank nebo se snaží testovat nějaké svoje specifické balíky. A úplně ideální je se podívat do solo adventure, kde hrajete prostě jednoduše proti botům, který určitě znáte z jiných her. Že jo? Máte možnost zahrát se buď to proti úplně normálním botům nebo proti expertům. A já vám zkusím ukázat hru proti takovým expertním botům s takovým úplně právě jako jednoduchým balíkem, který jsem tady složil. Zahrajeme se teď třeba proti Warriorovi. To je takový zajímavý zápas. Warrior je obecně klása, nebo ten hrdina je takový hodně obraný, hodně jinačí, používá třeba občas i zbraně. A ten mage proti němu tak občas může mít veliký problémy, protože nemusí mít dost silný potvory na to, aby dokázal porazit. Tak. Hnedka na úvodní ruce vidíme, že nemáme úplně ideální start. Řekněme, karta za 10 many, tak je sice hrozně pěkná, ale ne na úvod, takže je zahodíme. Necháme se tady toho potvoráka, co je za jednu manu. A zkusíme najít něco trošku levnější, abychom to mohli právě použít. Tak. Zase máme coin, takže začíná náš protivník, my hrajeme jako druhý. A protože vidíme, že začíná celkem agresivně, tak bychom možná mohli taky začít trošku agresivně. Zahrajeme tady tohohle toho mechara, což je zase potvora za jednu manu. Mecharu je zajímavý v tom, že on má speciální abilitu, která říká, že když umře, tak něco udělá. A prakticky to znamená to, že on potřebuje umřít dvakrát, aby z toho fieldu nebo z toho bojiště úplně odešel. Takže teď necháme schválně protivníka, jak nám ukáže, co na to vymyslí. Tak. To má zajímavý druhý kolo. Snaží se být jako teda hodně agresivní, takže zkusíme být jen tam vlastně úplně stejně. Tak. A položíme tady zase nějakou potvoru. A podíváme se, co udělá v tom dalším kole. Protože tady to začíná být trošku zajímavější později. Tak, další důležitá věc, která se občas děje, tak je to, že potvory, které zahrají protivník, mají takovýhle zajímavý šedivý prýmky okolo sebe. A to znamená, že mají taunt. Jednoduše to znamená, že já takhle nemůžu zaútočit na svého protivníka, dokud je v cestě nějaký minion, který má taunt a musím ho zabít jako prvního. Takže já jako tady musím vyměnit ty potvory.
zabít je a vlastně teprve od teďka můžu začít dělat něco dalšího. Takže já půjdu tady takhle na stůl, zahraju toho víc a nechám jeho protivníka, ať pořád pokračuje s tím svým sesílání těch potvor. Vypadá to složitě? To se vám jenom zdá. Je to vlastně celkem jednoduchý. Je to jedna z takových těch právě situací a her, která začíná být čím dál tím jednodušší, čím víc to hrajete. A pokud jste někdy, jako řekněme, v situaci, kdy nevíte, co máte dělat, tak prostě hrajete to, co je zelený. Protože to znamená, že to můžete zahrát. Tak aktuálně teda vidíme, že to skutečně je takový a velice jednoduchý. Prostě můj protivník pořád pokládá nějaký potvory. A já taky. Tak, jako se musíme rozhodnout, co budeme dělat, protože protivník má na stole ty potvory 3 a já jenom 2. A protože právě Mage má tu schopnost, že dá někam za jedno zranění a vidíme, že tahle ta potvora má třeba jenom jeden život, tak ji můžeme takhle celkem jednoduše zabít právě tou schopností. Ovšem, protivník má na stole ještě tohohle toho potvoráka, který kdykoliv se někdo zraní, tak se mu zvětší útok, tak potřebujeme taky počítat s tím, že bychom mohli další kolo být na tom docela špatně. Ale co je občas i dobrý zjištit, tak je to, že třeba protivník už má na ruce jenom jednu kartu, což vidíme tady přesně nahoře v protivníkové ruce, takže bychom neměli od něj očekávat nějaký veliký tlak. Takže co uděláme, tak je to, že teď ho necháme bojovat si sám se sebou a my prostě zkusíme vytvořit takový protitlak a donutíme ho reagovat. A stalo se. Teďka mě zabil tu 3-2, co byla na stole, nemá vlastně teď už skoro nic a my bychom teďka měli být schopný celkem jako v pohodě bojovat dál. Co jsem ještě neřekl, tak je, že Warrior, jak jsem říkal, že je defenzivní, nebo defenzivní, taková obraná klása, tak on má schopnost, která říká, že si přidá 2 armory. Jednoduše řečeno, on si prostě přidá 2 životy, takže právě v nějakých pozdějších fázích hry může být problém třeba s mágem, a ho zabít, takže musíme začít být jako výrazně víc agresivní, než bychom normálně chtěli být. Použijeme tady tu abilitu. Půjdeme opět face. A máme v ruce konečně i nějaký kouzlo, který můžeme zahrát. A tam Frostbolt říká, dej prostě za 3 zranění. Takže tady zabijeme jednu z těch potvor. Zamíříme na ní. Necháme hrát mýho protivníka. Tato hra už je samozřejmě výrazně delší, takže možná, že bychom se mohli dočkat i tady tohle toho hodně drahýho kouzla za těch 10 many. Ale ještě to bude asi chvilku trvat. Tak a opět. Minion s Tauntem. A já položím na stůl tohle toho velikýho arcimága, který má hodně životu. Takže teď by neměl být schopný protivník se s tím jen tak vypořádat. No, akorát, že už vidíme, že i můj protivník má hodně many. Má nějaký karty, který si teďko líznul, zahrál je. A já zase budu prostě potřebovat s tím něco dělat. A v tato moment už začínáte kombinovat ty karty, který můžete zahrát. A ono vysvětlovat, co dělá každá karta, je samozřejmě zbytečně dlouhý, takže to zjednodušíme. Intellect, my tady lízneme 2 karty. Tak si lízneme 2 karty. Zahráme tady Fireball, který dává zase hodně zranění do jednoho cíle. Takže zabijeme jeden z těch velkých cílů, který má proti mě na stole. A trošku mu snížíme životy, protože už bychom chtěli brzo vyhrát. V čem mák exceluje, tak je to právě, tak to jsou právě kouzla. A jedno z kouzel, který teď mám třeba já na ruce, tak je Flame Strike, který říká, že já dám zranění do všech protivníkových bytostí. Takže jednoduše ho takhle zahraju. Zničím celý board. No a v tato moment už bychom měli být prakticky vyhraný, protože se nám podařilo vlastně ovládnout stůl, máme dost životů, protivník už nemá vůbec nic a i když teďko začíná používat tu svoji pasivní abilitu, tak by mu to už nemělo stačit. Tak, náš protivník má 2 armory plus 13 životů, 2 plus 13 je 15, pokud si to pamatuju. Na stole máme arcimág, to je 4 a peroblastry dává za 11 damage. Takže jsme to zvládli, trvalo to dlouho, ale bitva je nakonec u konce a vítězně. Díky, že jste se koukali. Hru na svoji nový A70 jsem se hrozně užil a budu se těšit u dalšího dílu o level výš.